Z jakého důvodu vesmír člověka už od nepaměti tak fascinuje? Kam povedou naše další kroky? A kdy nastane další velký skok pro lidstvo? A kdo bude tím, který ten skok učí? We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things. Not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will measure and serve the best of our internal energy. Takto pronášel americký prezident John Kennedy při svém slavném proslovu před téměř 60 lety. V té době jsme byli po nejturbulentnější dekádě, co se týče kosmonautického průmyslu obecně. Během pouhých 5 let došlo k vypuštění umělé družice, zvířete na oběžnou dráhu a dokonce i člověka, Jurije Gagarina. Dnes jsme ale připraveni se na měsíc vrátit. Dnes, ale ne abychom jenom zabodli vlaječku a odletěli pryč. Nyní chceme na měsíci zůstat již navždy. Pomohou nám k tomu nejmodernější technologie, s pomocí kterých to dokážeme. Ale měsícem to nebude končit. Vydáme se ještě mnohem dál, vydáme se k Marsu. Ale proč vlastně? Zemi máme jenom jednu. Takže kdyby čistě hypoteticky do ní narazil nějaký obří asteroid, vyskytl se nějaký nový a zcela smrtící virus, nebo diktátor s chodou okolností z klíčky od jaderného arzenálu se rozhodl jej použít, tak bychom byli namídleni. S dvěma planetami se ale šance na přežití našeho druhu výrazně zvyšuje. Potom také suché zipy, sluneční brýle, nebo třeba telefon, na kterém právě sledujete tohle video, vznikly díky kosmonautice. A těch věcí je celá řada. Používáme je každý den, aniž bychom si to vůbec uvědomili. Další otázkou je, kam to tedy vlastně bude. Pluto, ježišmarja, Slunce. No, z těch opravdových planet vychází nejlépe Mars, který je Zemi nejblíž jak svou polohou, tak svým zezřením, protože má velice podobnou hmotnost, tedy i gravitaci a zároveň atmosféru. Zároveň jsme díky předešlému průzkumu zjistili, že se právě na rudé planetě v minulosti nacházela voda v tekutém skupenství. Otázka kdy je velice složitá. Možná bychom se spíše měli ptát, co všechno je ještě potřeba udělat, a ten seznam rozhodně není krátký. Na druhou stranu jsme rozhodně na velice dobré cestě. V poslední době se odehrála celá řada průlomů, které nás posouvají neuvěřitelně dopředu. Znovu použitelné rakety, větší zapojení soukromých firem do toho celého aerospace průmyslu, nebo například nejsilnější raketa celé historie, která se v současnosti chystá na start a která překonává dokonce samotný Saturn V z éry Apollo. To všechno nás neuvěřitelně posouvá dopředu. A možná bude právě Starship tím strojem, který nás donese dál, donese nás až k rudé planetě.